zatím je to dobré, jako. Těm představení to je asi dobré, nikdo nic neskazil. A jinak, jako, je to jiný zatím, To nedám, možná to nedám. No? To se tam dneska líbí. Jo, pěkná jako, všichni vystoupení se mi zatím líbily, jako. Nejvíc se mi líbilo, jako, jak tam pískali, jako pískali, nebo... Je to tady výborné, jsou tady skvělé sbory, taneční soubory a atmosféra je prostě vynikající. A doporučuji bych vám podívat se do zákulisí, ale tam nemůžete jako obyčejní diváci. A jak to probíhá vlastně? Úplně úžasné, všichni jsou tam svůj přátelství, kamarádi. Vykládáme si, seznamujeme se